Tento podcast vzniká za podpory BH Securities, silného a zodpovědného partnera pro vaše investování. Vážení přátelé i nepřátelé, vítám vás u dalšího offlineu Štěpána Křička, tentokrát s Lenkou Zlámalovou. Ahoj Lenko, zdravím tě. Ahoj Štěpáne, děkuji za pozvání. Lenka, známá to novinářka, analytička, ekonomka, já jsem rád, že jsi dorazila, Lenko, a nebudem se zdržovat dlouhýma úvodama. Rovnou se pustíme do našeho tématu a tím je vývoj v Evropské unii. Speciálně se pak zaměříme na zprávu Mária Draghiho, který, řekl bych jako člověk z establishmentu, byl docela ostrý při formulování popisu situace Evropské unie. Byl poměrně nepřekvapivý při formulování řešení, co s tím, k tomu se možná dostaneme. A teď pojďme do té popisové části té zprávy, jak na tom teda Evropská unie je. Tak ta zpráva je bezvadná analyticky. Já bych řekla, že to je skvělý popis jako diagnoza nemoci. Úplně přesný. Ona je vybavená spoustu grafů a tabulek, které jsou fakt jako krásné, ze kterých je vidět, proč je ta Evropa úplně v prčicích. Ta, ta léčba je naopak úplně zvrácená, která jako vlastně by měla prohloubit všechno to, co se tam popisuje. Zhruba jako kdyby z cukrovkáři řekl, že si teda ještě má přisadit pár dalších kosteček cukru jako do každého nápoje. Ukazuje se tam, že to zaostávání je vlastně úplně ve všem, především v technologiích. My to nakonec vidíme z řady dalších srovnání, když vidíme, že mezi padesátkou firm s největší tržní kapitalizací na světě jsou dvě evropské. Když se vždycky díváme na nejhodnotnější firmy, jsou tam zpravidla jenom dvě evropské. A jsou to takové, které nejsou z úplně z technologií. Z pravidla tam vychází francouzská LVHM. Chla, či... Chlast kabelky. Chle, chlast, kabelky a léky na tloušťku, Ještě dneska. Chlast, kabelky a léky na tlouštku, protože je to LVHM a Novo Nordisk. Mm. Že jo? Mm. A jeden je hollywoodský populární lék jo? z Novo Nordisku. Ta firma je obří, to je skutečně jako skokan biotechnologií dneska. No a druhý je chlast kabelky šampaňský a Moet Shannon a Louis Vuitton. No, tak co k tomu jako dodat? V tom asi ta Evropa zůstane skutečně hegemonem. Zatím jako Čína, Amerika, Rusko, všichni chtějí tyhle francouzské a italské produkty. To možná je schop, ne, živit dost dobře ty dvě země. Já si myslím, že pro ně tady tyhle brandy, které stojí na té měkké síle budou i do budoucna strašně důležité. Ale Evropu to neutáhne. Pak je tam další krásný graf, kde se ukazuje, kde jsou ty jednotlivé části světa. Srovnává se s pravidla Čína, Spojené státy, Evropa, nebo to můžeš rozšířit na jeho východní Asii, celou Ameriku a Evropu teď umělá inteligence, čipy a všechny ty další technologie a je vidět to obrovské evropské zaostávání. Tam jako vůbec není jako šance držet ten krok. Když se třeba podíváme na ty největší technologické firmy jo, na světě, všechny přicházejí z Ameriky a té Americe začala šlapat na paty Čína. Když se díváme na čipy, na prostý základ toho, co musíš dneska pro všechno mít, tak v Evropě je jediná firma, která je schopná něco dělat. Mimochodem, z, ASML. Zrovna ta je největší technologická evropská firma, předstihla SAP, která bývala největší. Řekněme ještě, že je nizozemská, je potřeba říct. Nizozemská, ale jako ASML, jo, úctě hodné, ale co to je ve srovnání s těma technologickými? No jasně, pláme, já jsem teď jenom vytáhla přesně ty čipy. čipy, že jako v téhle oblasti, která je klíčová, my máme jednu firmičku z jedné země. A mimochodem se ti ukazuje jedna zajímavá věc při té diagnoze, že ten, kdo má šanci to na Konec dá, což je velká lekce pro nás, jsou vlastně ty ekonomiky střední a menší velikosti počtem obyvatel. Pořád se ti vždycky všude objevuje to trio. Dánsko, Nizozemsko, Švýcarsko, Francie a Itálie. Jsme si řekli, že jsou specifické eh, země, které hodně jsou navázané na životní styl, na tu evropskou měkkou sílu, eh, krásnou přírodu, turistiku a další věci. Ale ten model, který tam vychází, jsou právě tyhle jako tři země a. Mm, pro nás je to určitá šance, kam se dívat pro nějakou inspiraci. Aha. Mimochodem, ty říkáš, že jedna malinká firmička SML, ale když vidíš, jak ti v Evropě, kdo pochopili, že jako to zaostávání je velké a že to je jediná cesta, jako teda francouzský prezident Emmanuel Macron, kterým si myslím, že to chápe velmi dobře, tak jak neustále slídí kolem ASML při každé návštěvě Nizozemska. Mimochodem už je tam francouzský generální ředitel v ASML. Jo. Ale co je to ASML proti Apple, Google a to, když si celý dáš, nakonec se to ukazuje. Ale i proti těm čínským gigantům. A já myslím, že v poslední době se to naprosto ukázalo na branži, kde Evropa bývala dominantní. A to jsou auta. Hmm. To jsou auta, kde skutečně ta přidaná hodnota Evropy byla obrovská a ty značky budily respekt. Když možná nebyly vždycky schopné konkurovat cenou, tak konkurovali tou jako kvalitou, brandem a tak dále. Teď najednou Evropa se rozhodla, že bude šampion v dekarbonizaci, že, na, že přijdeme s elektrickými auty. Hm, jenomže se stalo to, že v tom nejvyšším segmentu už si to dávno obsadila Tesla s Elonem Maskem, která skutečně byla schopná nalodit ty early adapters eh, v, jako a ty vyšší vrstvy, které toužily po elektroautech. Eh, Elon Musk asi mu tolik nešlo o tu elektriku, jemu šlo o to autonomní řízení, to to totálně potom toužil jako počítač na kolečkách. já jsem nedávno někde poslouchala šefa jednoho z manažerů Volkswagenu, pár let zpátky to je, který říkal, že oni v tomhle absolutně nemůžou soutěžit třeba ve vývoji toho autonomního řízení. A to jsme, to jsme tak pět let, pět let zpátky, ale pořád bylo. No tak Číňani možná budou mít ty elektroauta, ale oni budou horší, možná takový nějaký šmejdy sem dodají pro ty nejnižší kategorie. Stal se úplný opak. A když ti dneska Ivan Hodáč, hlavní lobista evropských automobilek Cars 21, skutečně člověk, který miluje auta, syn slavného automobilového závodníka z Zlemáns, který jezdil v tom minoru sam Ivan Hodáč je opravdu milovník vozů. Tak ti řekne, že ty číňani v těch elektroautech jsou nejlevnější a že jsou lepší. Jo. Hmm. A toto je stav, kde jsme se dostali na poli, kde jsme jako byli, kde jsme drželi ten krok. Já si ještě vzpomínám, když jsem studoval ve Spojených státech, každý, kdo každý, kdo jako se cítil patřit minimálně k vyšší střední třídě, potřeboval mít Audinu, Mercedes nebo jako evropské auto, koupit si americké auto, jako byla potupa ve vyšších amerických vrstvách. No tak zjevně to je všechno úplně jinak. No jasně. Ale možná se k tomu Autolandu dostaneme, to, že se z Evropské unie stává možná další Detroit. Je to jako šílené. Byl jsi tam My někdy? Jsme to zažili. Byl jsi v tom Detroitu někdy? Nebyl. To, nebyl nechceš, jsem v... Přímo v to nechceš vidět. Já jsem studovala na Michiganské univerzitě. V Ann Arbor, takže jsem jako Detroit přes Detroit já jsem lítala a párkrát jsme tam přesto jeli, třeba do Kanady. To bych Evropě nepřála. Jo. Mm. Jako Detroit je těžko představitelný pro většinu lidí z Evropy. To je, to je fakt smutné. No. A teďka si uh, vím, že uh, my jsme vlastně. Uh, v těch automobilech narazili do bodu, v kterém už byla Nokia, Siemens, lídři mobilních telefonů. Kde jsou dneska? Mm -hmm. Jsou úplně v háji. Když se podíváš na akcie automobilek, to jsou prostě desítky procent ztráty. A když vidíš ty grafy, co budou muset všechno zavírat, teď měl Bloomberg naprosto nádherný graf, kde se ukazovalo, který továrny budou muset jít třeba na třetinu v těch automobilkách. Jo, to je. Máš naprostou pravdu. S jako tady jsou takový odbory, že my ani nemůžeme prosadit potřebné změny. Jako hmm. management se bojí vlastních odborů Vy, s tím, že. Viděl jsem pana Bluma, šefa Volkswagenu, který říkal, že v současné době, v současném stavu, když se vezme německá legislativa, především pracovní právo a stav mezinárodní konkurence, to je o čem se bavíme, že ta firma nemá šanci. Včera zrovna přišla zpráva, že Volkswagen propustí 30 tisíc lidí, protože prostě já si nakonec myslím, že. Ty, ty luxusní brandy to opět nějak dají a mimochodem ne, oni nešli takhle do jednoho košíku, jenom do elektrovozu Mercedes e, nebo BMW, e, jako myslím, že velmi e, obezřetněji pozorují ten trh, e, nikdy nevsadili všechno na elektrická auta a nakonec v obou dvou těch segmentech si myslím, ta síla těch značek, stejně jako to je třeba u toho LBHM, e, si myslím, že má šanci, ale Volkswagen lidový vůz, že jo, přeloženo do e, češtiny tak v té mase je jako úplně bez šance. To je dneska jako synonymum toho evropského úpadku. Hele, ale my do té skládačky musíme dát ještě jednu věc, která je strašně důležitá. A my se ten úpadek nebo řekla bych to ještě jinak, ten úpadek je způsobený politicky. Hmm. Naprosto jednoznačně, hmm. Evropa si to na sebe uvrhla sama. Není to tím, že Evropané by byly hloupější, pomalejší, méně invenční. Je to proto, že podmínky. No, řekl bych, že jsou sociálně eh, trošičku jako vybízeni k tomu, aby byly línější. Ano, přesně tak, ale to už je to, co na sebe vrháme eh, sami. Ale začnu tou klíčovou věcí, a to je cena energie. Pro každý biznis i, i, i nakonec pro ten technologický biznis. Prostě to není něco, co tě nezajímá. Jo. A ve chvíli, kdy my máme u elektřiny, u té silové v průměru v Evropě cenu na úrovni 158 Spojených států, jo, o 158 vyšší. A u plynu je to o 345% vyšší. Z toho vidí, že i kdyby jsme předváděli zboží úplně stejné kvality, tak ho nutně musíme prodat. Že ta energie je zhruba desetina, se říká na nějakém průměrném jako výrobku, tak ho prostě vlastně budeme mít dražší. Jo. A je to podobné, jak když že Švýcaři zřešili svůj velmi vysoký kurz franku, který mají a, a jako říkali, no hele, to už je možná pro, pro nás trochu moc, protože na ty švýcarské hory, už budou o 30% dražší než ty francouzský, tak jako zase o tolik vyšší ta kvalita už to není. A ty lidi o tom prostě přemýšlet budou. Ta ekonomika nějak funguje. A ty jsi zmínil strašně důležitou věc. A to je, když něco prostě nechytneš. Když nechytneš někam, kam jde trend a ta Evropa to nechytla. Hmm. Jako to nechytla Nokia. Nokia byla Lídr, jako, když si přijel do toho SPU, tak tam si viděl, jako, kudy půjde svět mobilů, ale tak nějak si neuvědomila, že přicházejí smartfony. No dneska nezvládá ani ty 5G technologie. Jo, no, no, no. Ericsson, no, no. to stejný. Jo, Takže... přesně tak. Tam je to úplně jako přejete Čínu. A zrovna ty mobily, což můžeme brát jako nějakou branži předchůdce, umělé inteligence, dejme tomu, tak co dominuje trh? Dominuje Apple pro tu luxusní kategorii a dominuje v zásadě Samsung. No ale uh, máš tady i ty čínský telefony. Mám, mám tady jo. i ty, mám tady i ty čínský, ale ty dva veliké, veliký, hráči. Tak. Jsme to, ještě to vezmeme, přistoupuji na ten argument, že velká část je azijská. Hmm. S výjimkou luxusního Apple, který asi dneska se teda už nevyrábí v Číně, ale nejspíš v Indii. Po té relokalizaci za Donalda Trumpa, kdy se začaly americké firmy bát, no tak ale jsou to v zásadě azijské výrobky, v jednom případě jako design in California. Hmm. Ale já ani nevím, kde začít, jo, protože. To, že jsme to kritizovali dlouhodobě, ty v tom máš určitě zásluhy. Já myslím, že posluchači offline už to slyšeli mnohokrát. Růst se generuje v technologickém sektoru, Evropa ho nemá. Ta zpráva to jenom potvrzuje. Máme předražené energie. Ta zpráva to vlastně potvrzuje. Evropa je přeregulovaná. Pane Bože, teď to tady slycháme minimálně 10 let. Takže ano, Draghi konečně řekl mainstreamu establishmentu to, co ty hlasy zaznívaly dlouhodobě od... On And to vlastně. dal dohromady všechno. On to dal, dohromady, On to dal jako ano. vlastně hezky dohromady a je to hlavně, je to dragý, ale je to jako kdyby zpráva Evropské komise, takže to máš jako nějaký Ti, kdo to tady způsobí, nám sami říkají: Hele, fakt to asi děláme hodně blbě. Jo. Takže jsme nemocní, na tom se shodneme, svět nám utekl, jenom i e, když to srovnáme, jo. dřív třeba Německo e, mělo zhruba dvakrát větší HDP než Kalifornie taky je, je lidnatější. Lid dneska, když je lidnatější, tak to HDP na hlavu se v podstatě Kalifornie má dvojnásobný. A tak to ještě z Kalifornie je ty srovnalo. nejlepší firmy no. utíkají do Texasu no a, dneska. A Texas ten zase měl ekonomiku o velikosti Francie, eh, ale poloviční, protože má půlku lidí a teďka, i když má půlku lidí, tak je eh, v podstatě stejně výkonný jenom Texas, jako celá Francie. No, úplně Přesně. šílené věci, jak nám ty Američani utekli. A takže jsme nemocní, přiznáváme Můžeme, se. To. Můžu jenom jednou ještě do toho poznámku. Ono je totiž možná, to začíná na úplně jiným přístupu, který v té, je v Americe a v Evropě. A to je to, je to zasahování. To, my jsme nikdy se nezbavili v Evropě toho, že stát bude řídit a plánovat ekonomiku. To jsou celý ty dotace, ta mentalita tohoto v Americe... Vlastně je to na soukromým kapitálu. Prostě vítěze stát neumí vybírat vítěze. No to je vidět na burzách. Přesně Když tak. Když se podíváš v Evropě, tak. firma potřebuje peníze, co udělá? Jde do banky? Jde do banky, nebo ještě, do banky. ještě v horším případě, kdy za státem. Ano, a, Pro dotace. A, a co řekne ta banka? No tak nám ukažte výkazy a už vlastně to převezmou úředníci který prostě vy, vyhodnocují. Ale aby ta firma řekla, jdeme na burzu, přesvědčíme o tom, že náš produkt je dobrý, potřebujeme rizikový kapitál, ten projekt je rizikový, ale my ho zvládneme ukočírovat a jednou nám přinese velký zisk. A tak. i vám může s námi ho přinést. Tak ty, co to dokázali, jakože jich v Evropě málo netka zdrahy do Ameriky. Přesně tak. A to je totiž ten úplný základ. Já jsem jednou, a to už je hodně dlouho, dávno vedla rozhovor s tehdejším americkým šéfem Avastu českého s Teklerem, který se pak nešťastně zabil při automobilové nehodě. A říkal jsem, hele, proč tady jako v Evropě vůbec není žádná Silicon Valley? A říká, to je úplně jednoduchý. V Americe přesně to, co ty říkáš. Musíte těm investorům mít předvést. Mám super věc, půjčte mě na to. Je to fakt dobrý, tady si požádáte o dotace. Nikoho o ničem nepřesvědčujete, musíte vyplnit dementní tabulky, které vám zároveň vezmou strašně moc energie, musíte si na to zaplatit nějaký poradce. A vlastně je to úplně vlastně ekonomicky banální a říká se tomu prostě správná alokace kapitálu, že jo? Jako to je, ta nefunkčnost kapitálového trhu je tady úplně klíčová přemíra regulace a strašně velký stát. Hele, ono je to strašně vidět i na jedné věci. Dekarbonizace, k tomu se dostaneme, že jo? Já myslím, že to je jedna z obrovských zátěží, kterou si na sebe Evropa uvalila. A hlavně si ji uvalila úplně hloupým způsobem. Zákazy a různými přirážkami. To, že to nevede k cíli, je další věc. Jo? Že Německo má dneska nejšpinavější energetiku, jako za dlouhou dobu mělo. Nejší. no, Když jako zelený mosty tam zavřou jaderky. Přesně tak, přesně tak. Takže zelený mosty, nebo tak zavřela Angela Merklova, aby jsme to řekli přesně, tak je to taky ze, zelený mozek. Dneska se stydí vylezat na veřejnost, že jo, tahle kdysi slavná německá kancelářka. Ale Američani se teda taky řeknou, budeme něco dělat, co za ty Bidenovy administrativy bylo, ale jdou na to jako chytře, řekne, tak dobrý, když budete dělat něco zeleného, tak, si budu, tak nebudete platit tady daně. Jo, jako, my na všechno jdeme socialisticky, oni na to jdou kapitalisticky. My ne. nevěříme v trh, oni v trh věří stále, přestože určitě by nám tady někdo řekl, že v té Americe přibývá různých regulací, blabla. Bla. Je to pravda. Jo? ty socialistické tendence tam jsou v mnoha ohledech, Obamacare a teda. O tom se uh, taky určitě budeme někdy bavit, ale já myslím, že rozdíl je ještě v tom, že jak vypadá prototyp úspěšného Američana. To je člověk, který začínal... Steve Jobs, Jobs, Elon Musk. z čeho, který se vypracoval na základě tvrdé práce, nabídl trhu produkt, o který byl zájem, získal na začátku ten rizikový kapitál a prostě něco se postavilo. Ale v Evropě, když u těch mladých lidí v podstatě vidíš, no tak musíme se naučit čerpat dotace. Přesně tak. A budeme se mít dobře, když budeme dávat nějaký nesmyslný žádosti. A to, o to už že seš u té dotace. podstaty. A to nemůže vlastně být jinak, protože celá ta ekonomika stojí na motivacích. Jak správně říkáš, že jsi to teď dostal na tu úplnou podstatu. A ty příběhy, tak jak vypadají, my nikde vlastně nevidíme moc ty příběhy těch jako nejúspěšnějších Evropanů, kteří něco postavili. My vidíme my vidíme všude Elona Muska, že, kterému jeho maminka půjčila prvních, dneska známá modelka. 75 letá dietoložka slavná mu půjčila tehdy 10 000 dolarů, aby mohla rozjet svůj první biznis, to byly ty paypoly nějaké, nebo to, co dělali s Petrem Týlem. že jo. E, vidíme prostě cestu Billa Gatese, že jo, tady všechny ty kluky, kteří v zásadě odešli ze Stanfordu a z těch dobrých univerzit, a zároveň ti řeknou, že zatím bylo těch 10 000 hodin práce, mm. jo, a, a když si čteš životopis Jobse, tak je to absolutní přesvědčení o tom, co budu dělat jako vizualizace těch produktů, jako to tam až dotažená do toho estetického detailu. A kde máš příběhy jako těch tvůrců? Když už jsme teda znovu u toho, u těch dvou evropských, které které by mohly konkurovat, tak LVHM je opravdu stará francouzská tradiční firma, to je rodinné staré bohatství, kde rodina Arnoldu, jeho schopná z generace na generaci a klobouk dolů, jo, je jako nějakým způsobem držet ten krok a kultivovat. No a Novo Nordisk je firma, která vznikla v roce 1932, hmm. ta dánská. Ale tady vidíš ten rozdíl, třeba teďka byl ten film Klan Gucci, jo, jo. pěkný film, zajímavý, ale to se děždí. To, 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 se dědí. To, to se dědí. A zrovna mimochodem Gucci je krásný případ toho zase, když to nestihneš. V té módě to platí strašně taky. Jo, my, jsme letos, my jsme letos byli přidovolené na návštěvě toho mezinárodního muzea parfémů v Grás ve Francii. A tam krásně vidíš, jak vypadá to, že někdo krok neudrží. Každý rok vzniká 2000 parfémů. Jo. Ale vlastně ti, co to přežili tak strašně dlouho je fakticky jenom Chanel, jo. Hmm. Ale to není tak, oni samozřejmě žijí jako z tradice Coco, ale na druhé straně, kdyby pořád něco nevymýšleli a neinovovali, tak jako ko, jo, koho z... ty firmy, jak říkáš, dlouhé, historické, byly tady, asi tady budou, taky, Itálie, se, taky se potýkají s problémama ale v Americe, ne, že se to dědí, tam se to tvoří. Když se podívej, jaký byly největší americké společnosti před 30-40 lety, no jaký jasně. jsou dneska. No to, byly tydy... to se úplně proměnilo. To... Úplně se to proměňuje a je to tím, že prostě tam máš ty podmínky že ty kluci si prostě s proměnutím v té garáži v Kalifornii jako řeknou, hele, to dáme, máš takový to, že chceš něco vytvořit. To je jako za vším. A hlavně to jde, ale tady v Evropě... No, ale to je to prostředí a tím no, se dostáváme. A tady v Evropě jako tady ani nejde ten člověk podnikat, protože si řekne, no, to budu muset na tady těch 20 papírů, pak na mě přijdou kontroly, pak budu muset něco vysvětlovat. Hmm ale možná se radši nechám zaměstnat. Hele, a hlavně tady ti každý velký úspěšný biznismen v Evropě řekne jednu věc, že na to, abys mohl dělat dobrý biznis, musíš mít fakt perfektní politické vztahy, musíš znát z pravidla regulátora, musíš znát jako ministry a tedy, abys prostě jako věděl, co, co ti čeká, dokázal si případně některé věci jako šéfovat a volobovat. Jako ne, že by to dneska velké americké technologické firmy nedělali, že případ antitrust a daňový ve jejich jako režimy, to je kapitola sama pro sebe. O slavné slyšení Marka Zuckerberga z dnešní mety, tehdy Facebooku v tom kongresu bylo jako velmi zábavné. Když se ho zeptali, co to jako je, je to technologická firma nebo médium a on říká, je to takový zvláštní druh technologické firmy, protože oni ho samozřejmě chtěli na něho uvalit antitrust v obou dvou těch oblastech ve chvíli, kdy vyrosteš, tak se do těch problémů samozřejmě dostáváš, ale těch kluků, kteří přicházejí ze spoustu dalších věcí, že jo? jsme se tady před vysíláním bavili o NVIDY, že jo? o spousty dalších, jako je tam spousta nových masků, hmm. jo, no protože na to, jako to je jak s kitkama, aby ti dobře rostly kitky, tak na ně musíš mít nějaký prostředí. To je jako, když si myslíš, že růže zavřeš v temné komoře, tak ti neporostou. Hmm. Že jo? Musíš mít ty správné motivace. A ta, mě připadá, kdyby ta Evropa to absolutně nepochopila. Ano, to, to mě vlastně trápí na tom nejvíc. A teďka teda, došli jsme k závěru, jsme nemocní. Ano, velmi silně. Co, super, je, je dobře si to přiznat, jo, protože to je první krok, krok na té léčbě, že si odsouhlasíme teda, že jsme nemocní. Ale nejhorší je teda ta nabízená řešení. To je naprosto Protože teďka teda, co je to řešení? Půjčíme si. 800 milionů eur, miliard, pardon, miliard, miliard. eur. Společně. K, společně. Společně. A tyto peníze budeme investovat. Co to znamená v evropském pojetí? My ještě víc budeme všechno dotovat. A vybereme si ty obory, které budou úspěšné. Vybereme si je my. A r r r r politici, úředníci rozhodnou. Přesně tak. Kdo je kam vítěz? půjdou peníze, kam ne. Mm -hmm. Všichni zase uh, budou s těma žádostma o ty dotace, jako tady vyplňovat ty konzultanty Konzultanti kolonky. si nám tady zase za mnou ruce, daňoví poradci, právníci, kolik budou mít biznisu tady na tom, že budou muset těm firmám s tím pomáhat. A rozjedeme tenhle parazitní biznis, ve kterým utopíme strašný peníze. Jo. A potom, co se ještě víc zadlužíme, <laughs> tak zjistíme... že to nejde. Že, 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 jak se ta Amerika nám zase utekla, jo. <laughs> Hele, vzpomínáš si na Jose Manuela Baroza? Na Lisabonskou strategii. Ano, ano. Dohnat a předehnat. Lisabon dvati, rok 2000, no, tam, tam. velký podpis. Tady za Amerikou zaostáváme, v tomhle tehdy byla velká debata, že ve vzdělání zaostáváme, kolik má oni mají těch skvělých univerzit, kolik má Evropa, že jo, ty žebříčky vypadají dneska ještě hůř, mimochodem. No, dohnat a předehnat. Do deseti let jsme měli být před Amerikou, to měl být rok 2010. A dneska se díváš na ty grafy, které jdou takhle od sebe. No, jo? od toho jako e, držet krok, Kam to bylo v desátých letech, jsme se dostali do fáze, hlavně nestratit ten poslední vagónek, aby jsme ho na obzoru ještě, ještě viděli, viděli. Ještě viděli a je to, je to vlastně... Hele, mě fascinuje jedna věc, že neumíme o těch úspěšných vopsat. Mně to vždycky jako připadalo vlastně... A, když se vymýšlí kolo, tak asi nebudeš dneska vymýšlet kolo ani kufor na kolečkách, který už před tebou někdo vymyslel. Že? Podíváš hmm. se, co dělají jako jiní, e, a proč jim to funguje a zkusíš to jako minimálně vopsat a pak začneš hledat niče, e, aby ti to fungovalo v něčem blíž, no než to funguje no. jim. Jako každý asi ve svém životě takhle pracujeme s inspirací. Já, já když jsem chodil na základku, tak se určitě říkalo, že tam pracují za misku rejže, no A že to je totálně zaostalá země. Dneska nás technologicky poráží myslých lidí si často ještě myslejí někteří, že ten svět vypadá, jak se o něm učili na Počkej, základní ale škole. Teď si vem. Jo, Jenom což... si srovnej rok 2001. Čína vstupuje do světové obchodní organizace. Že jo. Vychází slavná knížka Najala Fergasna o tom, jak Amerika a Čína budou ty siamská dvojčata Čimerika. Číňani mají spoustu našporovaného toho svého kapitálu z těch levných výrob. Američani si potřebují strašně pučovat, jak to bude jako fungovat ta Čína bude ta továrna, která bude všechno vyrábět. Amerika tam relokalizuje všechno to, co už dělat nechce, protože američani jsou příliš drahí. No tak myslím, že jako Číňani se museli smát, když tohle poslouchali, protože od té doby jako udělali neskutečný jako kdyby pokrok a myslím, že jeli přesně takovou teorii, která se vždycky říká fake it till you make it. Jo, já si do dneška vzpomínám na návštěvu tehdejšího francouzského prezidenta Nikolase Sarkozyho. Oni kradli, jako ty patenty kradli strašně. Když přijel do, do Pekingu a ty mu tam ukazují stíhačku, on Sarkozy říká, to je nádherná stíhačka. Ona vypadá skoro jako miráž. A pak zjistí, jako, to je miráž? pak zjistil, že to je naprosto jako okopírovaná miráž, že jo? Hmm. Jako viděli jsme plný, a když jsem studoval ve Spojených státech, tak tam na ekonomii byla fura kteří posouvali k tomu velmi matematickému a já jsem teda jako nechápala, že ty Američani si je tam takhle pouští, pak najednou byli zpátky, že jo? A ta Čína, to je pro nás taky věci, v jedné věci obrovská lekce. Tam je sice tvrdě komunistický totalitní systém, ale soudruzy pochopili, že aby byli bohatí, že musí nechat jet ten biznis fakticky jako velmi volně moc do něho nehrabat. No, jenom ho neměli. ekonomické zóny, kde v zásadě... Přesně tak. Oni kapitalizm. pak, když příliš vyrosteš, jako Jack má by mohl vyprávět, že jo, jako vždycky je tam ta zlatá akcie, tak když moc vyrosteš a nebudeš úplně poslouchat, co druzy přijdou a ty se taky už možná... Jo a neplatí to na celém území. Neplatí to jo, na celém území, a ale jasně, jako takový, ale, takový malý slušnost. Ale oni <laughs> aspoň oproti té Evropské unii jsou schopni se poučit. Oni pochopili jo. kapitalismus, víš co, to je vtipný. Na rozdíl od Evropy Číňan pochopil kapitalismus a dokázal blendovat komunismus s kapitalismem. Čili se ukázalo, že svoboda není úplně nutná pro to, abys byl, jako kdyby, ekonomický. Což je teda tragédie, jo? Je, no, jako jasně, Já, ale nezvo... v těch ekonomických zónách, o kterých mluvíš, ty tu svobodu musel udržet. Jinak bys neměl tu kreativitu a těm, lidem. Ty máš ty bohatý číňany, jo? Jako oni ti pak přerostou přes hlavu, je to problém. Typicky ten Jack má, že jo? Ono to podle mě bude možná ještě tak, že my vám dáme svobodu jenom s tím vědomím, že máme moc a máme ji odebrat. Jednoznačně, tak to byly ty zlaté akcie. Oni si ve všech těch svých úspěšných firmách vzali zlaté akcie a měli jako obci. Jo, a ve chvíli, kdy si začal moc růst, že jo, proto taky tak nedávali třeba bankovní licence jako zahraničním e, subjektům. E, PPF by mohla vyprávět, co s home Kreditem zažívala jako kdyby v Číně. Oni tě nechají, dokud sloužíš, jenom v pořádku. Ve chvíli, kdyby bys chtěl moc, tak to už mít nebudeš. Mm. Jo. Proto spousta zahraničního kapitálu z té Číny od určité velikosti, kdy to politické riziko narůstá, prostě odešlo. Jenomže oni už to nepotřebují, že jo? oni mají svůj. A dneska to klasicky vidíš na tom, a to Německo si myslelo, že vás fakticky najelo na ten čínský hype, že se vyveze s tou Čínou, že jo. Eh, oni spoustu věcí tam vyváželi obrovské, které ještě byly v té době superiorní, že když se podíváš na jejich největší obchodní partnery Čína, ale nejen na importu, na exportu. Jenomže dneska Škodovka tam musela zavřít už před lety tu fabriku. Hmm. Německé automobilky je zavírají. Sorry, máme svoje. Jo. Je to vlastně. Mě až šokuje. Jako ta náměsíčnost jako Evropy. Jo. Já, ale já si fakt myslím, že to souvisí s tím, co říká, že ty lidi si zvykli na nějaký životní styl. 75 mladých Francouzů chce jít pracovat do státní zprávy. <laughs> to je, to je, to je jako, proto, ale ono je to logické. My děláme to, co je pro nás výhodné. A ve no, chvíli, ale... kdy se ti nejlepší život a nejlepší kariéra nabízí jako byrokratovi, který vy, vychodil ENU, kde potkal další jiný byrokraty a některý z nich bude prezident a některý bude šefovat ty největší firmy, a vznikne ti tam jako tohle. No, tak... no ale oni budou zase vymýšlet další regulace. No, no a budou, budou stražit tady ty svoje jako pašelky ty pelíšky, no. jak říká jeden můj známý z Vysokého postu ve státní správě. Je to vlastně, ty bys potřeboval tenhle řetězec jako rozetnout. rozetnout. Potřebuješ, aby fakt jako přišli borci, přišla nějaká nová Margaret Tečurová. Někdo, kdo ví, že to bolí? ale že má strašnou vůli a chuť. Jako no to... dobře, ale místo ty Margaret máme Ursulu. A, a máme, jako... horší, my tam Sorry, máme horší, e... my to máme Terezu Ryberu. <laughs> tomu se právě teďka chci dostat, děkuji za to, že mě tam vedáš. Takže jsme nemocní, to jsme si řekli, nemáme řešení, jak léčit efektivní, protože to, co zatím bylo navrženo, shodneme se, že snužka nesmyslů. A teďka teda máme novou Evropskou komisi, která to má prosazovat a na důležité posty, jako třeba pro zelenou tranzici, si dosadíme španělskou socialistku, aktivistku Zelený mozek, která jako se živla tím, že zaváděla všechny ty možné ekonesmysly do praxe. Tak ta bude tečka jako střežit to, aby se to zavádělo na celé Evropské unii. A ve chvíli, kdy tady máme zprávu, že jsme přeregulovaní, tak jako já se bojím, že ty šrouby se budou utahovat. Jednoznačně, jednoznačně ta Evropská komise je radikálně zelená, je antijaderná a je velmi proregulační. To je potřeba vidět na první pohled. A mimochodem, na paní Ribeře je bohužel největší riziko to, že ona má vůli a má, je hrozně zapálená pro tu věc. Jo. A to portfolio, které ona dostala, fakticky združuje dvě nejsilnější portfolia. To je dvě v jednom, jestli si z toho všiml. Tam je hospodářská soutěž a zelená tranzice. Jo. To je to, čemu se ten kompet, jo, kudy musí projít všechny státní dotace a podpory. Čili ona bude velmi mít obrovskou moc na tom rozhodování, co se dotuje. Hele, já jsem optimista životní, takže já doufám, že na paní Ribera nemusí projít těma grilováním, protože si myslím, že tam to Uršura von der Leyen přehnala. Jo, to portfolio je extrémně silné. Ona je socialistka, ty socialisti skoro nikde nevládnou v Evropě. A oni vládnou fakticky v Dánsku a ve Španělsku. O to je vtipnější, že dva komisaři pro energetiku, což je paní Ribera a pan Jorksen Dahn mají právě vlastně tady tyhle zelené věci a zesilování těch šroubů. Jo. A ta komise je skutečně jako příšerná, řekněme si to v tom smyslu, že bude prohlubovat tu nemoc. Jo. Už ty názvy těch portfolií, jo, všiml jsi si jako Medicína a Welfare Animal, jo. To, je, to je moc pěkný. To ještě je to... Smr... zvířat, že? <laughs> Takže my jako my vlastně nemáme ta Evropa moc neví, čím se bude živit, aby se byla schopná vůbec živit. Jako Z čeho bude tvořit bohatství? Hmm. Ale Budeme se starat o welfare animal a budeme mít na druhé straně Český eurokomisař, bude prosazovat lidská práva ve třetím světě a gender equality ve třetím světě, to bude skvělý. Ano, tak je, je, jednak Češi bohužel teda vůbec nedostali to, co chtěli. To si neumíme vyjednávat. z někomu rovnou slíbil, ale že mu dáváš biankošek, tak je to paradoxnější. Tak pak jsou tady Slováci, poloviční národ, teďka i problematický. A ti tohle a oni dostanou portfolio, který jsme chtěli my. <laughs> tak to, to Hele, mě teda vysvětlím. Vysvětlím ti to velmi jednoduše. Robert Fico je velmi protřelý hráč evropské politiky. A pochopil, že nemá cenu proto, aby Slovensko mělo silného eurokomisaře tam cpát žádného ficovce zasloužilého člena vlády nebo trafikanta, kterého je potřeba umístit, což byl případ české vlády. Žádná koaliční smlouva na Slovensku nemohla vést k tomu, aby tento člověk musí odjet. Maroš Ševčovič, slovenský komisař je profesionální diplomat, který už je tam 15 let v té Evropské komisi, ze jakýchkoliv vlád. A je to velký obloubenec Uršuly von der Leyenové, protože je to takový jako věrný sluha, stejně jako lotyský eurokomisař a místo předseda komise Dombrovský. A ten Fico, který absolutně Ševčoviče nesnáší. Jo. A já jsem o tom mluvila s, s lidmi z obou dvou stran, jak od Fica, tak právě kolem těch slovenských evropských struktur. Tak si ale logicky řekl, hele, slovenský zájem je nejvíc. A když tam udržím Ševčoviče, tak můžu něco dostat. Uhum. A kdybych tam poslal nějakýho uh, Ficalite, no tak skončíme jak s právě zvířat. A to ještě mě toho komisaře jako nepropustí tím evropským parlamentem. Tak do toho já vůbec nejdu. Prostě zájem Slovenska je nade všechno. Uršula von der Leyenová si odechla, zůstávají tam její věrný, protože na rozdíl Ona tam dost brutálně hrála osobní preference. Jo. To je případ jak pana Ševčoviče, tak toho lotyského před, místopředsedy komise. Naopak, jakým způsobem poslala dolů toho francouzského komisaře Shierry Bretona a Macrona velmi ponížila, to je další kapitola. Ale Slováci ukázali, že umí hrát. Jo. Hmm. Hele, Fico, Fico je, můžeme si o něm myslet cokoliv, ale Fico je znalec evropské politiky. To je právník, který začínal v Radě Evropy. Jo. A právě proto nelezl do žádných patriotů pro Evropu pěkně zůstal u socialistů, kteří samozřejmě jsou v tom vlivovém, v té vlivové většině. Tohle my neumíme. My, a to je zase, my neumíme obchodovat. A ukázalo se, to jsme prostě země, která nemá obchodního ducha. Jo. Bohužel, tady, jako místo, aby teda přišel premiér Fiala a řekl, hele, tak se podíváme, kdo by mohl být z těch Čechů jako velkou šanci se dostat na nějaké jako fakt dobré místo. Jo, je tady, náměstské na ministra financí jedne z Marek Mora, kdysi bývalý viceguvernér České národní banky, kdysi nejvýše postavený Čech v Evropské komisi. Jo, tak bych asi prosondovala na místě premiéra, jestli tohle je člověk, kterýho bych mohla nadspat na některé z těch úplně klíčových portfolií. Ale my jednáme jinak, máme tady koaliční dohodu. Ještě jsme tam neposlali ty tři jména, že jo? To bychom je. dopadli ještě hůř. Hele, Poláci dostali rozpočet. Který chtěli. Který chtěli. Takže, Italové dostali kohezi. Kterou chtěli. Který, takže... Tady z toho pohledu proslýchá se, že nám dali vybrat, jestli teda chceme e, mezinárodní partnerství nebo vědu. Ano, na poslední chvíli. E, a tak jsme se dali mezinárodní partnerství a vědu dostali Bulhaři. Tak jestli jsme váhová kategorie Bulharů, teda po všem, co jsme událi, tak e, Štěpane, ale to je to je velká, sklamání. To je veliká lekce a to jsme z ro, znova u toho, a to jsme u toho biznisu, vyjednavacích schopností a tak dále. Tak jako ve chvíli, kdy budu k někomu servilní tak já si nemůžu myslet, jako že vyhraju. Jo. Jako ten člověk mě najednou k ničemu nepotřebuje. Já nebudu přesvědčovat přesvědčený a dávat jim důležitý posty. Ty tohle prostě musíš hrát, musíš toho protihráče držet do poslední chvíle v nějakém šachu říct, že něco neuděláš, musíš používat karty, který máš. My jsme tady jen proto, aby jsme dostali nějaký dobrý post v komisi, tak jsme schválili migrační pakt, zjevně věc, která jde proti naprosto našim zájmům. Schválili jsme tu ETS 2, věc, která schvalu. Jak zdražuje? Hele, dál. To bych byl zase opatrný. Vím, vím, co chci říct, ale hele, tady v Čechách mnoho lidí má představu, že je 11 milionová země ekonomicky pod průměrem Evropské unie bude moc jako diktovat celé Evropské unii, ale... jako je, jak se vyřeší migrace, jak se vyřeší. No ne, počkej, ale já bych lidi řekl, že ti to neschválím, tak ty mě tam potřebuješ dát nějaké ústupky. Tohle udělali mimochodem Poláci Dobře, u ale Green Dealu. Takže bavíme se o ústupkách. Pohodě, ale jako představa, že to zastavíme a že protože se nám nelíbí určitě, to určitě obchodování, točkej, že ho zrušíme v celé unii, to, ale, to nesmysl je nesmysl. Naprostý nesmysl, ale můžeš si vyjednat úlevy, výjimky. To je přesně přece to, co dělají dánové celou dobu. To je to, co dneska vyjednává Nizozemsku s novou pravicovou vládou na migraci. Řekli, že nechtějí dodržovat ta pravidla. Jo. A jdou s tím do Bruselu to vyjednat. To je to, co si vyjednali Poláci na kapacitní platby v energetice. Jo, ale hele, výjimky se vyjednávají i pro Česko, takže to, to, to běží možná, bychom mohli být transantnější, to nepochybuje. Ale jenom chci jako spochybnit tu představu některých lidí, že jako když se nám něco nelíbí, tak to zastavíme. Ne, to ne, to, ale to musíš, nejde, ty, musíš to... Mít vě, ty musíš mít vždycky většinu. Nakonec jsme to ale v dobrém scénáři předvedli e, u té emisní normy Euro 7, kde Martin Kupka si myslím se Sašou Vondrou celkem bravulně zvládli tu diplomaci. My jsme dostali na svou stranu většinu, včetně Němců a Francouzů. No, ale e, tam to vidíš jaká to byla obrovská práce. Kterou někdo úsilí, musel odvést. Kterou někdo musel odvést. A odvedli odvést. dobře je třeba říct. Ano, šíleně jsme se o to zasadili a ve finále co se stalo? Jo, trošku se zbrzdil jeden jako trend, ale to, že to stejně dál vyříjí tím směrem, to, že se některé věci jenom trošičku oddálily, pozastavily, ale představa, že to úplně otočíš, úplně změníš, úplně zrušíš emisní normy nebo něco takového. O tom nebyla žád, nikdy žádná řeč. No, hele, zrovna u těch aut některé věci začínají salámovýma metodama oběma dvěma směry. Jo. Zrovna u těch aut, tak teďka se to posunulo na rok 2035, že tam spalovací motory dál můžou zůstat. Mluví se o nějakých syntetických palivech, které jsou jako zjevně jako úplný nesmysl. Zároveň vychází nějaké průzkumy z Německa, kde se ukazuje, že Němec se opravdu nevzdá. Auta se spalovacím motorem Němec, který to nejvíc tlačil, do toho ti padá Volkswagen. Jo? A v Německu e, si myslím, že se velmi obrací atmosféra s ekonomickou a politickou krizí, do které se dostávají příštím kancelářem nejspíš bude Friedrich Merz, což to by jako člově správa. člověku z investic by mohlo být blízké, dlouho bankéř BlackRocku, asi se nepletu, což je celkem dravá investiční firma, pan Merz taky není úplně z nedělní školy, velmi dobrá zpráva. No a celá ta konstelace ti ukazuje, že z řada věcí se otočit může. Ono to nepůjde tím, že by přišla, přišlo, já myslím, že je iluze si myslet, že by přišla dragiho zpráva v, jako v prováděcí vyhlášce naopak, jako tahle, tohle je léčba, a jdeme do toho po Tečerovsku a takhle to uděláme. No. to ne. Ale zrovna u těch aut, a já jsem říkám, nedávno právě mluvila s tím Ivanem Hodačem, který je fakt autoguru a říká, hele, já nevěřím, že jako člověk, který je hluboce v debatách tady, nevěřím, že bude v Evropě zakázaný spalovací motor. Víš, ono, my, jako, ty strategie jsou různé. No, Lenko, my jsme v Evropě tak přeregulovaní, že ani nejsme schopni vybudovat ty nabíječky. Přesně tak, tak přesně <laughs> tak. a jenom jedna, ještě ti řeknu, já jsem, říkám, fakt jsem životní optimista. A jedna věc jádro. Vzpomeň si na rok 2019. Vypadalo to, absolutně není šance. Projednávala se taxonomie. Půjde to do špinavé technologie, ještě, že se přesně říkalo, kdy banka fakticky nebude moc půjčit na jádro vůbec na stavbu jako atomových bloků nebude to pojist, pojistitelný a tedy. Mezi tím, že jo, se nějak jako vyvíjí situace, rusko-energetická krize, ve velké tichosti v roce 2023, koncem loňského roku, prosadil Emmanuel Macron poté, co mu na to kývl Olaf Scholz, německý kancléř, takzvaný nový market design, kdy se jaderná energie dostala na úroveň zelených zdrojů. Ty ji můžeš podporovat úplně stejně, pro banky úplně to stejné, ale na veřejnou podporu úplně no. to stejně. A kdyby jsme tady seděli v roce 2019, ty bys mi řekl, hele, Lenko, ty se úplně zbláznila. Jo. Čili my dneska máme díky tomu otevřené nějaké okno příležitosti, ty bloky skutečně postavit, byť s paní Riberou v tomu nevěřím, že jsme schopni postavit. Ale je to úplně diametrálně jinde, než v roce 2019. A já si myslím, že je potřeba využívat každé té skuliny k tomu obratu a že ten obrat, stejně jak toto přišlo salámovou metodou. Teď si vzpomeň, typicky. Green Deal začínal. 2016. Takový první discussion paper o zelených financích. Já si tehdy vzpomínám, když mi to můj Hampel, v roli viceguvernéra, tehdy mě to přinesl, že to někde bylo na nějakým jenom. Říkám, mojíra, to je úplný šílenství. Tady se popírá princip rizika jako ve finančnictví. Říká, jo, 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 to chápeš úplně správně. A říkám, ale to je úplně stejný, jako to bylo u těch hypoték, jako finanční krize 28, která začala tím reinvestment hmm. actem v roce 1977, kdy začal znutit banky, aby půjčovali lidem, kteří nemají žádný peníze. A můj mi říká, jo, jo, to chápeš úplně přesně. A tak jsme se tomu smáli. A mezi tím to různýma salámovejma krokama jako najíždilo. To přece taky nebyl žádný no, no, Jednak ty odstřihneš vlastně ty sociálně nejzranitelnější od financování. Jo, protože samozřejmě ti bohatší mají ty ekologické opatření nějakým způsobem aplikovaný, prostě mají třeba zateplený ty domy, mají ty okna, které se požadou a tak dál, tak na to dostanou vlastně další úvěry. A ty Dotace na to dostanou, dotace. Ti, kteří to nemají, no tak ale na to nedosáhnou, jo. Takže jednak je to úplně antisociální. Ale to pomeníme, druhák ty budeš zpracovávat dvě výroční zprávy. Jednu normální, jaký známe. A druhou a jezdí. druhou jezdí. A teďka je to naprosto absurdní. Jo. Zem, budeš zaměstnávat další lidi. Budeš úplně vlastně, budeš, samozřejmě jsi vedený Stejně k velký fejkování oddělení, těch oddělení, věcí. jako máš no? účetní oddělení. Budeš mít jezdí oddělení. A teďka jako tam budeš muset se spovídat z toho, proč, když si povyšoval e, na nějakou pozici nějakého zaměstnance, tak proč to zrovna třeba nebyla žena? No jasně. No co je komu potom? No počkej, a ale tam, tam, tam se tam ale e, proto mluvím v obou dvou směrech o salámový metodě, protože tam se chystají další věci, jestli jste to zaznamenal. No, jsem... Typu, že bude tvůj kolega se bude muset moct zeptat, kolik ten Štěpán bere a proč bere tolik a bude ta firma to bude muset vysvětlovat. A hele, <laughs> A nejenom, že já teda si pak udělám nějaký energetický audit u sebe ve firmě, ale když já jako firma budu úvěrovat nějakou jinou firmu, nebo budu mít nějakého dodavatele, tak já budu muset kontrolovat, tak. jak je na tom ten můj dodavatel Přesně. a jestli vůbec s ním můžu spolupracovat. Jako to chceme tu ekonomiku úplně zasekat. No, tak vidíš, ale tady vždycky krása je v detailu, a ukazuje detail velký obrázek. Tady přesně vidíš, proč ta Evropa je na tvrdé šikmé ploše. A než změníme to myšlení o tomhle, tak to tak jako fakt jako jinak nepůjde. Jako, a, a všimni si, ona i ta Čína a Amerika nějakým způsobem jako dekarbonizují, ale fakt to dělají kapitalisticky. My na všechno plánovací komise, manuály, postupy, jako úplně vymizel, totiž prostor pro ten spontánní řád. A ty najednou tu energii, každý máme jenom 24 hodin svého času za den, najednou tu energii pálíš v té neuvěřitelné, kterou bys měl používat na to, abys něco vytvořil, vymyslel. Všimně si úplně v Evropě zmizel pojem tvorba bohatství. Hmm. Hmm. Vůbec, jako, vůbec to jako, v, to neslyšíš. Jo. Ne, my tady budeme vyplňovat jako kolonky o tom, jestli používají balenou vodu, anebo si to točí z kohoutku. Je to, Co, je to, ne, ale opravdu je takhle je to, detailně ty je to úplně absurdní. tam jsou. No jasně, a teď si vím, že se v tom ale začalo zase zaměstnávat strašně moc lidí, takže to nikdo nebude chtít politicky vypnout, že byste ty lidi připravil tu práci. Jo, to je jako fascinující. Hle, vem si, Nejen Česká republika, ale Evropa má v zásadě rekordní zaměstnanost dneska. Všimně si, že vymozel pojem nezaměstnanost. Hmm. Nebo debata o nezaměstnanosti. Z ekonomického pohledu je to strašně zajímavé. I Já si pamatuju doby, kdy se říkalo, třeba ve Španělsku, tam mezi mladýma byla nezaměstnanost 600. přes 50%. Takže se říkalo, každý mladý druhý nepracuje. Jaký získají pracovní návyky, že jo? No. ale je pravda, že vlastně to téma a úplně se úplně hele, Stárnutí jednak a jednak strašně moc lidí šlo do různých těch, tady těch pseudo, pseudo profesí a pracovat pro stát. Vem si to u nás, jako čistě ekonomicky. My máme největší míru lidí v práci 81,9 lidí v produktivním věku pracuje. To je fascinující, jako vlastně strašně dobrá zpráva. Do toho jsme pohltili 250 tisíc Ukrajinců, jako kdyby nic. A firmy chodí a zkuhrají, že nemají lidi. No jo, jenomže s tímhle ansáblem celým děláme nižší skoro, nebo téměř stejný ekonomický výkon, jako jsme dělali v roce 2019. Když jsme těch lidí v práci měli mnohem míň. Takže jako co teda děláme? Děláme buď věci, které nemají, nemají tu hodnotu, a nebo naopak se ten, ten čas spaluje v tom, že jako obsluhujeme nějakou státní byrokracii a toho člověka musíš počítat vlastně negativně dvakrát. Jo. Ty ho jednak platíš ze svých daní, ale on na tebe jako člověka v biznesu ještě uvaluje tu regulaci a připravuje tě o tvůj čas, energii, motivaci. Můžeme se bavit o co všechno dalšího. A tohle je jako hmm. výsledek jako governance v Evropě. Ale ten systém už je tak Velkej, že neexistuje nikdo, kdo by byl schopen pojmout celou tu strukturu, aby nějak systematicky v ní mohl začít dělat pořádek. Takže. Já, se Hele, obávám, já si myslím, že... že je to jako vždycky čekání na nějakou opravdu jako osobnost se zápalem té No, tak si vzpomeň, když si čteš, když si čteš ty dějiny Británie, to byla strašná země ve chvíli, kdy přišla. Jako A mám pocit, že zase je. To je zase, no, no to je jasně, mimo, tak ono to moc, uh, uh, tak je to hrozný. A došla tam za konzervativních vlád. Hmm. A to, to vlastně mimochodem vidíš podobně v Německu. Všimni si, já dneska, když vidíš kancelére Gerharda Schrödera předního rusáka, tak to není žádná radost. Ale to je člověk, který Německu nakoupil ještě 20 let prosperity. Tím, co udělal, když, že jo, vzpomeň si na tu debatu kolem 2000. Nemocný muž yes. Evropy, jdeme úplně dolů. Přišel tenhle socialista, jako totálně změnil pracovní právo. Jo. Tam bylo tam byly normálně odstupný, který se počítali podle počtu let, který se štý práci. Takže když jsi měl člověka 20 let ve firmě, jsi mu platil 20 platů a výpovědní do, lhuta lhůta byla 5 měsíců. To prostě to bys nikdy nezaplatil jako podnikatel. Tak to úplně zlikvidoval. Hartz přesně. Sociální dávky na existenčních minimech. On zavedl ten Pojem, existenční minimum. Do dneška si pamatuju, tehdy 330 euro ve východních zemích a 345 v západních spolkových zemích. Hele, od něho to tehdy obsal český socialista Zdeněk Škromach. I my jsme zavedli existenční minimum pro lidi, kterým prokáže, že nechtějí pracovat. Jo? A pár tam bylo takových dalších věcí, hard 4 že jo? Jako to Německo nakoupilo ještě dalších 20 let aby ho to jako znova dostihlo. My potřebujeme, potřebujeme aspoň šredra nějakýho. Někoho, kdo prostě přijde a řekne, hele, tohle fakt nejde. Někdy se to povede, no. Na Novém Zélandu Douglas, taky socialista, taky zvládl udělat jako liberální reformy. Většinou by to člověk čekal spíš z té pravé strany. Hele, pektora, když se teda probereme jako Evrop, teč, Evropu. Reagan z pravé strany. jo, ale ono set, jako vlastně Evropa má v téhle chvíli jedinýho, jedinýho, politika. Ono to není vidět na první pohled, protože on má k tomu dost debilní vystupování a trošku někdy zní jako cvok. Jo. Ale kdo jediný dokázal tu zemi v zásadě jako posunout do dobrým směrem v těch ekonomických věcech je Emmanuel Macron. Jo. Pracovní právo, ta reforma a snížení daní z toho prvního mandátu jeden z největších ze zásahů do no, té byrokracie ve Francii. A ta, ta změna důchodů, která vedla k dramatickým demonstracím k hořící Paříži, a paradoxně k té jeho porážce, to nebyla migrace, to byla právě reforma důchodů. Tak je něco, co tu Francii jako předávají v lepším stavu než byla. Hmm, to no ale je co první, co chce Marine Le Penová dneska za to, aby podpořila Macronovu vládu, zrušte tu reformu důchodu. Hmm, jo? Hmm. Jako? Ale já to spíš vě, vě, věřím tomu Mercové. Obudně, Me, merc určitě. Merc, ten ještě není u moci. Takže kež by se tam dostal. Uvidíme, jak to bude dál. Lenko, já ti moc děkuji za naše povídání. Bohužel musíme končit, moc mě to mrzí, ale určitě se nevidíme v offlineu naposledy. Štěpáne, díky. Přeji hezký den. Milí diváci, pokud vás naše povídání zaujalo, tak určitě nás odebírejte například na YouTube nebo v podcastových aplikacích. Rádi vás uvidíme u dalšího dílu.